Ahoj, já jsem Xero. Vítám vás u dalšího videa. A na tady to video jsem se těšil, připravoval jsem se na něj několik dní. Respektive já jsem ho plánoval udělat několik dní. A v dnešním videu uh, si odehrajeme desetinásobky. A otevřeme nějaký bedny. Uh, jak pravděpodobně víte, z galaktického bohatého eventu, o kterém jsem už dělal separátní video, o, případně vám vyjede teďka někde tamhle vpravo v nahoře karta, pokud jste ještě neviděli, tak si můžete claimnout tady dva desetinásobky. O, funguje to na první výhru od claimnutí, stojí to 250 snow já je koupím a. Rozhodl jsem se udělat tady tohleto videjko čistě jenom o těch desetinásobcích. S tím, že jsem vám ještě chtěl k těm pětinásobkům říct nějaký svůj názor, nějaký svůj pohled, něco takového prostě uh, dle mýho. Já jsem to už říkal v tom uh, videu na ten event, ale za mě ty desetinásobky, tak mně se nelíbí, že to v té hře. Mně se to nelíbí a mně se to nelíbí z velmi jednoduchého důvodu. A mně se nelíbí, jak Wargaming usnadňuje novým hráčům se dostávat na vysoký týry. A není absolutně žádnou výjimkou, že já s mým počtem skoro 72 000 bitev potkávám na desítkovém publiku hráče, který mají třeba 12 bitev a mají desítku, mají 700 bitev a mají dvě desítky. A to je špatně. To je špatně a Wargaming uh, to způsobil právě tím, že je ve hře hrozně moc boosterů, uh, můžete si koupit pětinásobky, můžete si prostě vyjezdit z eventu desetinásobky. Dřív, když já jsem expil třeba svoji první desítku, v šest let zpátky v roce, v roce 2014, tak vyexpit expit liny z, z týru 1 na týr 10 vám trvalo odhadem 15 až 2000 bitev, pokud jste hráli s prémiovým účtem. Teďka s tím, že máte battle pasy máte různé slevy, máte certifikáty na slevy na výzkum a Bůh ví, Bůh ví co všechno. Bůh ví, co všechno. A já teďka, když vyjde nějaká nová linie nebo prostě nějaký tank, ani ho nemusím expit, ale já s těma boosterama jsem schopný udělat 100, 100, 150 tisíc expů za odpoledne. Za třeba 20-30 bitev. To je šílený a já jsem už viděl screeny, kde se prostě lidem povedlo MK na tenhle ten desetinásobek, měl třeba 45 tisíc, 48 tisíc zkušeností za jednu bitvu. Což v podstatě, pokud by se vám povedla takováhle bitva třeba na týru 8, uh, tak v podstatě přexpíte třetinu osmičky nebo čtvrtinu grindu, celý osmičky za jednu bitvu. To se mi nelíbí. Uh, Můžou, můžou se mnou teďka nesouhlasit právě ti hráči, kteří nemají desítky a ti jsou samozřejmě z toho úplně na větvi, že se, že se snadno dostávají na ty vysoké týry, ale já když se tady v rychlosti podívám třeba na nějaký, nevím, na nějakou bitvu, třeba například ze včerejška, a tak se pokusím v rychlosti najít nějakýho, nějak, nějakýho desítkaře, který má extrémně málo bitev a má desítku, nebo je prostě strašně špatný a má desítku. A teďka určitě na podvoru tady žádného takového nebudu moc najít. Ale vy, co chodíte na streamy, případně sami to, z vlastní zkušenosti musíte znát, že uh, hráči, kteří mají tisíc bitev uh, a hrajou vám prostě stokové estovky s legendárkama není to úplně ono. A uh, tady to tady to tomu napomáhá. Mm, ale bo, nic s tím neuděláme v té hře, to je. Jediný, co já můžu udělat, je si tady ty dva desetinásobky odehrát a uvidíme, uh, jestli se povede nějaká fakt hezká. Bitva. Uh, Odehraju ty ten první desetinásobek na PDB a na tom druhém tanku se rozmyslíme potom. Uh, zapnu boostery, zapnu všechny boostery, protože why not? Mám z boostru, takže tu můžeme pořádně otočit. A uh, první hru teda máme s PDB. Jenom takhle chci říct, než začne bitva, pokud hrajete na dotykovém zařízení, telefon, tablet a potí se vám při hraní prsty, tak uh, jsem spustil svou novou značku touchgear, www.touchgear.cz, je to moje nová značka nábleků na prsty proti pocení už se vám, už se vám nebude stát, že vám nebude reagovat display kvůli uh, vlhkým palcům. Takže pokud vás to zajímá, v popisu videa naleznete odkaz, případně ještě jednou www.touchgear.cz, členové mají slevy na e-shopu. Tak, uh, jsem jediná hevina, enemy team je, má tak jenom, je, jenom, jednu jedinou hevinu a tohle je mapa, kde se v podstatě za každých okolností snažím vždycky hrát nějak tady na to medium flanku. Ten heavy, ten heavy flank je hrozně odstrčený v podstatě pokud jste na heavy flanku, nemůžete hrát tady vůbec, ne, nemůžete vůbec nic dělat s bitvou, nebo s děním, který se děje tady v těchto těch místech. Tohle bylo docela laky. Já si počkám na despot, protože uh, mají čtyři TDčka, prostě určitě že budou vykempený tamhle vzadu. Tohle by už mohlo být 10 vteřin. Ah, pan a, pan Conway. Dobrý den, pane Conway. Tak vzadu je 5,7 hevina. Uh, já teď přemýšlím, jestli si dám nabíjet, anebo asi ne, asi ne. Nabiju si golda, zkusím tady proměnit nějaký rány do uh, nějakých tanků. Bohužel budeme bouncovat 5-7 byla hodně špatná rána, to, to byla docela šťastná rána. Tak, T30 tady na mě jde hrát hull down, čehož se bojím, protože T30 má velký dělíčko a 10 stupňů deprese, takže ona, v moment, kdy se dostane sem do pozičky, tak je to pro mě velký fuj fuj. No a já teďka, jelikož vidím, že nám jede ta 5 mm na záda a celkově tady já teď nemůžu nic moc dělat, tak já si pomůžu tadyhle s tím třeba, třeba s tím fochem, pokud to teda nebudu bouncovat. Zkusím ho treknout, co se povedlo. Můžu druhý trek, tak retrek, super. No a můžu můžu teďka zůstat tady v této pozici, ten foch na mě nemůže, uh, jsem krytej od, teďka už nejsem krytej, ale foch na mě nemůže, foch nabíjí, foch hoří a foch doplápolal. Takže, a to by byl teda foch minus. No a já v tuhle tu chvíli, bohužel, tato, tohle to byla hrozně špatná rána, hrozně špatná rána. Tady jsem se nechal namlátit úplně, ale že úplně zbytečně. No, každopádně, když už jsem tady dostal nějaký rány, tak by bylo fajn ty rány aspoň do, do něčeho vrátit zpátky. Bylo super zabít tady tu pademku. Bohužel, jo? jo zklamalo, nice. No, tým je podržel, mám ještě jednu ránu v zásobníku, takže zkusím tady jí, sníknout shot do konve, což se povedlo. Zatím teda bitva nic moc, zatím to nebude cooler voucí 8000-ovej desetinásobek za 50 000 expu. Ale možná se ještě tady povede přebít zásobník a kliknout tu 5 heavenu. Za 5 sekund mám nabito a, a tady by to mělo být pravděpodobně moje, ne asi úplně všechno. Ale rád bych se dostal aspoň na 3000 letu za tu bitvu. Kam jsem se teď dostal? A... a průměrná bitva. A, průměrná bitva na desítkách a můžeme se tady tím pádem a, demonstrovat, kolik, kolik expů dostanete s full boostrama na, a, nebo za průměrnou bitvu na desítkovém týru. A, dva, 26 000 expů. A, tři a půl tisíce flíček, 46 tisíc zkušeností do posádky. No. Já bych, možná se ptáte, proč jako hraju desetinásobky na desítkách, když prostě na desítkách XP nepotřebujete. Pokud je tu někdo, kdo neví, já mám všechno veře vyzkoumáno, takže uh, pro mě je úplně irrelevantní, vlastně kde ty desetinásobky dělám, protože to je úplně fuk. Uh, Tohle to bylo teda PDBčko, docela pěkná ukázka si myslím, mm, nebylo to nějak úplně nic epického, ale aspoň to nebyla nula. No, a já jsem přemýšlel, že bych jako druhý tank uh, dal svoje nejoblíbenější osmičkový metko. Nebo celkově asi nejoblíbenější osmičku. A to osmičkový prožeto. Který teda teďka uh, nemůžu najít. Tady je moje osmičkový prožito. A moje osmičkový prožeto budeme aspoň doufat. Bude mít trošku větší štěstí na nějakou dobrou bytu. Tak. Pouštní písky devítkový matchmaking co se týče matchmakingu mají aliena a mají lorku hm máme mě jakožto jediný metko ale toho devítkového bata já si nejsem úplně jistý jestli, jestli chce hrát jestli chce hrát tu poušť ale budu hrát tu poušť protože mám velmi dobrý zásobník ten baťák je taky dobrý tank po tom buffu interklipu nebo celkově si myslím že devítkový baťák je v pohodě tank a uh, možná to tady nějak zvládnem půjde o to že ta lorka jakmile se vybije, tak bude 20 vteřin nabíjet a v ten moment já, nebo my ho tady budeme muset s tím baťákem totálně, totálně zlikvidovat. Tak. Jo, spadl tam strom, takže tam jsou nějaký tanky, takže nebudu zbytečně pušovat dopředu, ten baťák bude v přepalu. Ale já nikam nespěchám. E, nechám to bata spotit, což se právě teď stalo a úplně ideálně teďka můžu dát tomu jak panťákovi takhle klip. Ještě se ani nespotnu, to je úplně ideální klip. Úplně úplně zadarmo, aniž bych se spotl. Tak, to bylo super. Zkusím tady sníknout ráno přes půlku mapy do Borsiga, což se taky povedlo. Tak, a já teďka pravděpodobně asi využiju toho, že mám nabiju se, si, nabiju si všechny tři ráje. Je. Je. No, já si nabiju druhou. Teď mám trošku větší DPM. Tak jedna. Tak ta lorka by teďka měla nabíjet. A já bych hlavně měl dopnout toho jak pantra. Protože pokud se mi povede dopnout toho jak pantra, které je na ránu, tak mi to hodně, hodně, hodně pomůže v této bitvě. No ta lorka teďka nabíjí. Já bych teda měl udělat to, že bych si měl co nejdřív zabít. Uh, chtělo by to zabít toho Jacht pantra. Tak. A teďka se stihnu přebít minimálně aspoň tu druhou ránu. Jo, ta lorka krešla, takže... Jedna, tak super, druhý kill za dvou. No a pokračujeme tady, mám poslední hečko, zkusím ho proměnit do toho Borsiga za vykřičník. Toto hečko 100 stoprocentně proměnilo. A tím pádem já jsem, tady, já jsem tady úplně úplně bez problému, spotnu toho Borsiga, zkusím ho zabít, mezi tím si opět přebyl zásobník. Tak budu píkovat tady spoza toho pantra, který mi případně bude poskytovat cover, kdybych se spotl a dostal do toho Borsiga jsem přesně bohužel nechtěl, ale nedal se nic dělat. No, můj třetí kill, a najedu tady devítkám na záda. Pokusím, se, mám tu IS-8 na zásobník, což je pro mě určitě hodně super. Protože to může být kill během pěti vteřin. A ta 704 už je taky na ránu, což je super. Tak jedna, poprosím v high roll. Děkujeme hro. Tak a s trošku štěstí se mi tady ještě povede si urvat kill do té 704. Což se bohužel teda nepovedlo. A bohužel teda kvůli tomu umřela ta naše ta, ale nevadí. Seberem si se aspoň kamikaze. 5 kilů, Ridley level v devítkovém matchmakingu, myslím si, že je docela hezká hra. A to, to jsem, to jsem zvědavý, kolik, uh, kolik bude expu tady za tuhle tu bitvu. Byly to devítky, bylo tam hodně kilů, uh, takže tohle by mohla být docela hezká hra na expy. Uh, byla to první třída, bylo to třeba po tisíce damage, 30 tisíc expů, takže opět <laughs> velmi hezký číslo, první třída válečník, uh, Redly Redley Volter, a uh, kamikaze za zabití vyššího týru ramem, třeba půl damage, 12 uh, base expů a takhle teda ta zkušenostní tabulka, 30 29,5 tisíc expů, uh, 4 tisíce check, 50, skoro 3000 zkušeností do posádky. Takže během dvou násobků tak jsem zarobil nějakých 7 tisíc check nějakých v součtu 60 tisíc expů, plus minus, hodně, hodně velký plus minus. A demonstrovali jsme, jak jsou tyhle ty desetinásobky hrozně, hrozně silný. Já doufám, že Wargaming bude tady ty desetinásobky přidávat opravdu výjimečně, že nebudou koupit, že nebudou vyjezdit, že, nebo vyjezdit klidně, že nebudou koupit, že se nebudou dostávat nikde, že nebudou nikdy v žádných debilních bandlech a že, to, že, když už teda má war, Wargaming potřebu, vydává desetinásobky, tak ať to je jednou za dlouhý čas, ideálně, ideálně takhle v nějakém eventi, eventi, eventu, eventu. A udělejte si na to vlastní názor. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si vymyslíte o těle těch desetinásobcích. Tak a přesně jak jsem slíbil, uh, tak tady otevřeme ještě, spendneme těch 14 Golden Globů na bednách, protože se s že jo, uh, uh, o kamo nemám zájem, v ústředu posádku. Teda na Goldy taky ne, o tohle taky ne. Takže uh, otevřeme si bedníčky. Vychází mi to na 9 bedníček, jestli to umím dobře počítat. A děkujeme za certifikát na MS1. Pardon. A, Renault UE. Tak kdyby mi z toho napadaly nějaký zajímavý goldy, nebo, nebo, nebo aspoň ty části kamufláže na MS1, protože jak pravděpodobně víte, je to takový rumor. MS1 se má vrátit do hry, doufám, že to bude do Tech 3. A právě tadyhle, ta kamufláž, která padá z těch bedníček, tak by měla být potom legendárka na tu MS1, která se vrátí do hry. Takže uh, stay tuned. Goldy, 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 goldy. A ah, tak nevadí. De 10 na Churchill Gun Carreera. Toho mám, nepotřebujem další, dal, další část kama, why not? Já ještě nemám to kam zkompletovaný, takže já vlastně jediný, co teď chci, aby mi padalo to kamo na tu MS1, abych ho pak měl. Tak, Jupiter mi padl. Pok, potom se podíváme na jaký týr. 750 goldu, ale to je příjemný, to je příjemný. A poslední bedna. Ok Tak jo, a kolik to bylo beden? 9, beden. Odklikáme tady ty splněný mise. Tak, takhle se dělají klanový mise a flkový mise hoši. Tak. Vy, vyzvednout, no jo, my jedem. A co nám teda padlo z těch beden? Padly mi tři tady ty kamufláže, kterou si teďka zkombinuju. Problém je, že potřebuji ještě jednu tu modrou, to znamená ještě tři ty basic a pak ještě jednu tu, no prostě hrozně moc kamufláží. Uh, nějaký certifikoše Jupiter na sedmičky, osmičky a, a a to je asi tak nějak všechno zajímavého. Takže já se tady ještě jenom v rychlosti Skombinuju tyto, ty tokeny Mám z toho jedno uečko navíc, super A Uh, to by bylo asi teda všechno z tohle videjka. Tak jo, uh, já doufám, že se vám tady to docela atypický videjko líbilo, ale já jsem si říkal, že proč ne, Takovýhle takováhle věc se ve hře poprví a proč na to neudělal videjko. Uh. třeba to třeba vás to bude i zajímat. Tak jo, to by byl teda všechno z tohoto videjka. Já doufám, že se vám videjko líbilo a fakt budu moc rád, že rozdělím nějakou debatu dole v komentářích o tom, co si myslíte o desetinásobcích a o tom, jak celkově Wargaming hrozně usnadňuje novým a špatným hráčům se dostávat na desátý týry a totálně tím rozbíjí prostě desítkový MM. Je to prostě smutný fakt, ale je to tak. tak jo, pokud, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Moc krát všem členům za podporu tady toho kanálu. Je vás tady Víc a víc, děkuji, Já... děkuji strašně moc. Uh, pokud i vy třeba přemýšlíte uh, nad podpořením mě, mýho kanálu, určitě můžete v popisu videa naleznete odkaz na členství. Uh, docela zajímavý výhody. jsou ve členství 2.0, takže to ur určitě čekněte. Uh, tak jo, nezapomeňte čeknout ještě jednou popis videa, kde naleznete odkaz na Tadžidír.cz uh, okay k z Instagram a náš komunikní Discord, kam se rozhodně připojíte, už tam je přes tisíc lidí. A mně nezbývá nic jiného, než vám ještě jednou poděkovat za to, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.